Krásný podvečer, milí diváci a milé divačky. Rád bych vás přivítal na dnešní online přednášce, která nese název Srí Lanka, tropický ráj. Mé jméno je Jaroslav Beran a organizátory dnešní akce jsou knihovna města Hradce Králové, Europe Direct Hradec Králové, Europe Direct Kroměříž a knihovna Kroměřížska. O Srí Lance vám dnes bude vyprávět paní Jana Zelinková, kterou zde samozřejmě vítám. Dobrý den. Děkuji. Děkuji. Paní Zelinková na Srí Lance už delší dobu žije. Mimo jiné se tam zabývá historií a samotnou přírodou celé Srí Lanky. Zároveň také vypomáhá humanitárně a i ekologicky. Zbytek vám už určitě poví ona, tudíž já předávám slovo a příjemnou zábavu. Dobrý den, já se jmenuji Jana Zelinková a přišla jsem za váma, abych vám vyprávěla o zemi, kde už nějakou dobu žijí. A chtěla jsem tu zem s vámi procestovat, ukázat vám její krásy, její historii, ale i třeba různé zákoutí, týkající se ekologie, týkající se ochrany zvířat, týkající se lidského života, no a třeba i pár zajímavostí. Já se teď pokusím tedy nasdílet obrazovku. Tak. Což je takový můj trošičku kámen úrazu, tak jenom se zeptám tady redakce, jestli se všechno podařilo. Ano, ano, všechno v pořádku. Tak to jsem moc ráda. Takže já jsem chtěla ještě poděkovat na úvod vlastně knihovně Hradci Králové, že vlastně jsme se takhle domluvili, už jsme domluveni zhruba několik měsíců a je to fajn, že mohu prostřednictvím tedy této knihovny vystoupit a něco vám o téhle zemi popovídat. Mám trošku trému, takže kdybych náhodou koktala nebo se přiřekla nebo mluvila rychle, tak se omlouvám, snad se rozpovídám a snad to bude všecko v pohodě. Tak. Teďka ještě, mě nejdou posouvat obrázky. Jo, omlouvám se tak. Takže na úvod vám řeknu nějaké základní věci o Srí Lance, protože spousta lidí se mě ptá, kde to vůbec je a já vždycky tak jako se ptám, a co myslíš a už jsem s nima procestovala celý svět. Takže Srí Lanka leží v Indickém oceánu, leží pod Indií a pár takových základních věcí. Srí Lanka, ačkoliv rozlohou je podobná rozloze České republiky, tak má 22 milionů obyvatel, což je v podstatě jednou tolik, co Česká republika. Největší město je Colombo, ale není to hlavní město. Hlavní město je předměstí Koté na Srí Lance, kde je takové jakoby historické předměstí. Zvláštností je, že ústředním jazykem vlastně není jenom jeden jazyk, ale jsou to dva jazyky. Je to místní sinháština a tamilština. A angličtina je takový jakoby spojovací jazyk, který spojuje obě dvě vlastně národnostní skupiny. Když se podíváme na náboženství, tak převážná většina tvoří buddhisté, hinduisté tvoří zhruba 15%, potom to jsou 8% křesťané, 7% muslimové. Musím říct na úvod, že mě překvapilo, že se vlastně tyhle náboženské skupiny na Srí Lance z mého pohledu snáší, i když ty rozpory tady nějaké byly, já o nich pak dál ještě budu mluvit. Časové pásmo je zhruba 4,5 hodiny, takže když se dívám na hodiny, tak tady mám zhruba 3/4 na 10 tohoto času. V letním čase je to, nebo půl a něco, v letním čase je to zhruba 3,5 hodiny. Jinak je Srí Lanka nazývaná Demokratickou socialistickou republikou a podle ústavy z 16. srpna 1978 vlastně je hlavou státem prezident a vládne zde spolu s parlamentem, který je jednokomorový a který má zhruba 225 poslanců. Došlo tady letošního roku ke změně prezidenta, já o tom zase budu vykládat dál, protože vás provedu celou historii Srí Lanky a 20. července 2022 vlastně došlo ke změně prezidenta, asi jste sledovali, bylo o tom hodně psáno po celém světě. Když se podíváme na ty symboly Srí Lanky, tak symbolem Srí Lanky je lev. Já teď s vámi nemůžu komunikovat, ale když vedu takové nějaké diskuse s lidmi, tak se vlastně ptám, proč lev, když vlastně lev na Srí Lance v životě nežil.
Je to něco podobného. Vždycky si děláme s místními srandu, že vlastně my také máme ve znaku lva, místní mají také lva. A proč tedy mají lva? Lev je symbol vlastně takové odvahy, statečnosti, moci a oni tady v podstatě lva mají proto, protože potomek Vijaya, tvrdí se, že potomek, jeho dědeček byl potomkem lva a bengálské princezny. Sanskrtu Singha je vlastně překlad lva a je to takové jakoby lví plémě, takže oni si říkají, že jsou lví plémě, že jsou potomci lva, stateční vlastně Singhalci. Když to přijdu dál, tady mám nějaké data, nechci vám zapalovat daty, tak jsem vybral jenom základní data. 543 vlastně přišel tady Vijaya, potomek lva, bengálské princezny na Sri Lanku a Sri Lanka je velice buddhistická, takže se traduje i příjezd buddhistického učitele, který přijel zhruba 307 až 267 před naším letopočtem a založil zde osadu, ve které zrodil singhalskou civilizaci. Ta osada se jmenovala Anuradhapura. V 4. století pak zde byl propašován z Budhy, což je takové pro nás možná usměvné, ale pro Sirlančany to je vlastně takový velký symbol suverenity jejich národa. A traduje se, že v roce 543 byl vytažen z pohřební hranice Budhy. Je to vlastně ten rok, co Budha dosáhl osvícení. Tak já už přestanu z daty. A tady mám pár vlastně obrázků, jak postupně vlastně Vijaya přišel na Sri Lanku, jsou tady nějaké historické malby, z té, které se datují k tomu době. A Vijaya vlastně byl ze své domoviny, to znamená z Indie, vypovězen za nevhodné chování. A přijel se svou družinou a založil zde vlastně takové jakoby nový, přijel na ostrov Lanka, kde chtěl zrodit vlastně nový rod. Tvrdí se, že jeho potomci byli védové. Já tady přikliknu obrázek, mám těch obrázků celkem hodně a chtěla jsem říct, že jako většina obrázků je mých, to znamená všechny fotky jsem nafotila osobně, proto se omlouvám za možná trošku horší kvalitu těch fotek, nemám úplně úžasný fotoaparát, jsem obyčejný amatér, ale některé fotky teda jsou stažené, tím myslím takové ty mapky a třeba i kresby, já vás pak upozorním, které jsem v podstatě nemohla vyfotit, protože to bylo zakázané, takže jsou stažené třeba z nějakých Wikipedii nebo podobně, ale je velice málo, většiny fotek mám osobně. Takže já jsem si vlastně neupomenula navštívit osadu, kde žijí védové, to jsou jakoby potomci ostrova, říká se, že jich na ostrově v současné době žije okolo 2000, a ta osada byla velice zajímavá. Jedna, který se mě ptali, odkud jsem, říkala jsem z České republiky, oni tady pár jich uměl anglicky a tak říkali, no toho jsme tady ještě nikoho takového neměli, takže mě všechno začali ukazovat. A opravdu ti lidé žijí velice primitivním, opravdu zajímavým způsobem, bydlí v takových jakoby až chatrčích a velice zábavné, takové ne pro nás zábavné, ale oni opravdu ještě žijí starými tradicemi, to znamená zavedli nás na takové velké prostranství, nám ukazovali, jak loví zvířata, jak vlastně zahání třeba divoké zvířata zpátky do pralesa, jaké mají tance, jaké mají třeba, co zpívají malým dětem, jak vlastně používají nářadí. A pokud pojedete na Sri Lanku, tak velice doporučuji tuhle osadu navštívit, nejenom jedna je tady, ale tahle je taková prosnulá, kde fakt jako si připadáte, že jste se ocitli a opravdu tam ti lidé ještě takhle žijí, takže jste se ocitli v podstatě o x, dejme tomu třeba i tisíc let zpátky. Takže to bylo z historie. Sri Lansko další vlastně takovým historickým momentem, nebo z té úplně rané historie, tak všude na každém rohu se setkáte vlastně s eposem, který se traduje, který je vlastně ve starých spisech a je to epos o Ravanovi a Ráma, který unesl, kdy Ravana vlastně Rámovi unesl manželku Situ a unesl ji vlastně na Sri Lanku a schovával ji tady v horách v těchto jeskyních. Co na tom eposu je pravda, nevím. Ten epos má spoustu verzí. Paradoxní je, že vlastně Sri Lančané si ten epos vykládají úplně naopak než občané Indie a u nás se zveřejňuje většinou ta indická verze toho eposu,
Ale když půjdete pak mezi místní domorodce, tak oni opravdu ten epos vyprávějí téměř úplně naopak. A zatímco v indickém eposu je Ravana takový spíš jako vyvrhelec, tak tady oni z něho dělají opravdu svého krále a pojmenovávají po něm překrásné vodopády, jeskyně a spoustu dalších míst. Ještě zajímavý, že ten Rama vlastně, když šel osvobodit nebo bojovat pod tu Lanku, tak použil opičí armádu. Ty fotky vlastně opičího krále nebo fotky stochy opičího krále na Srilance taky najdete na spoustě míst. A tvrdí se, že vlastně takový vestavěl Adamův most. Já se pokusím zajít na začátek, kde mám tady ukázaný vlastně vlevo a vpravo na začátku, kde postavil se svou opičí armádou most, který vlastně vedl z Indie na Sri Lanku. Co je zase na tom pravdy, ukáže historie nebo ukážou archeologické vypokovávky. Já bych říkala, že polovina věců, co jsem studovala, je přikloněna, že ten opravdu most byl. Někteří zase tvrdí, že je to čistě jenom přírodní výtvor. Doporučuji tady vodopády, jeskyně, je to kousek od městečka Ela. Vodopády jsou hnedka při cestě, ale když pak půjdete vlastně do hor a do jeskyní, tak jsou tam krásné, překrásné výhledy na hory, okolní hory, lemované vodopády, krásná příroda. Sri Lankou se vlastně celá Sri Lanka protkaná buddhismem. Buddhismus vidíte na každém kroku, tak jak u nás jsou kapličky, jak u nás jsou vlastně všude možné svatostánky křesťanských symbolů, tak zde na každém rohu v podstatě vidíte, na každém domě vidíte sošky budhy a různé vlastně buddhistické symboly. Základem je stupa. Stupa je taková jakoby stavba, půlkruhovitá stavba, která je na rozdíl od našich kostelů, kdy my chodíme dovnitř, tak vy vlastně dovnitř nejdete. Lidé ji obchází po směru hodinových ručiček, protože prý to nese jakoby pozitivní energii. A když takhle obchází tu stupu, tak oni u toho jakoby meditují. Traduje se, že ta stupa je vlastně symbol jednoty, symbol harmonie a stělesňuje to buď to tedy meditujícího budhu, anebo cestu vlastně lidé jakoby k osvícení. Málo kdo ví, že vlastně nahoře na tom cylindru, úplně nahoře, je krystal. Krystal, který vlastně je vrchol té cesty člověka k osvícení. Když se pak podíváte, já to tam na další fotce někde mám proti slunci, a nebo když slunce krásně zasvítí, tak on se vlastně nádherně blíží. Srilančané jsou lidé, kteří věří na horoskopy, věří na kosmickou energii, takže oni tvrdí, že vlastně zde stahují vlastně z vesmíru takové jakoby kosmickou energii a tvoří ta stupa jakoby spojení člověka s vesmírem. O tom buddhismu bych vlastně, pokud byste měli zájem, potom mám o tom spousty povídání, dokázala bych potom hodně povídat dlouho, takže asi se teď nebudu zdržovat, ukážu jenom vlastně základní symboly. Je to tedy Buddha, který všude je ve třech polohách, je to buď to boze meditační, kde sedí v takovém tém našem meditačním sedu a medituje. Další vlastně je ta jeho poloha ležícího Buddhy, to je vlastně Buddha takové, kdy vlastně po smrti vstoupil do nirvány a potom je Buddha vlastně, kdy už nám sestupuje vlastně zpátky a Buddha, který takhle jakoby žehná. Takže tyhle tři sochy, tyhle tři polohy Buddhy v podstatě jsou typické a najdete všude po celém ostrově. Když si všimnete, on leží, Buddha, když leží, tak leží na takovém buddhistickém symbolu, to kolo se jmenuje Dharma Chakra a je to vlastně 8 louní a symbolizuje to zase vlastně 8 těch buddhistických pravd, symbol buddhismu. Víc se asi nechala na nějaké další povídání a ještě zpravo stojí za zmínku strom, který se jmenuje, který přivezla princezna, já tady mám tahák, protože všechny slova, fakt jako ty sinhalsky si nepamatuji, Sadmita, a která vlastně ho přivezla, já to dcera vlastně nějakého indického krále a tajně vlastně větvičku přivezla do Indie. Ten strom přivezla přes 288 před naším letopočtem. Od té doby se vypěstovala spousta nádherných stromů a je to vlastně strom, pod kterým Buddha nalezl osvícení.
Z latinského názvu je to ficus religiosa. My ho známe pod tímhle pojmem. A strom je vlastně 2300 let starý. Krásně se pod ním sedí a já se přiznám, že když jsem vlastně chodila tady do těch různých buddhistických stánků, templů, tak jsem vždycky našla chvilku a sedla jsem si pod ten strom a opravdu ta energie je tam nádherné cítit a takový ten klid a harmonie tam z toho místa kouzelně čiší. Tak, tady už mám tu první stavbu, první vlastně historickou osadu, která vznikla, jmenuje se Anuradhapura a traduje se vlastně příjezdem prvních buddhistických učitelů na Sri Lanku, kteří zde založili tu první osadu. Ta osada, zase bych o tom mohla vykládat dlouho, ale jenom ve stručnosti byla domyslně promyšlená, protože vlastně byla sestavená podle plánu, měla své hřbitovy, nemocnice, měla své vlastně i obchodní centra a zajímavostí třeba je, že měli zde i obrovské nádrže, které kde uchovávali vodu a které potom zásobili, vlastně zadržovali vodu a měli tady jakoby první primitivní nějaký rozvod vody do měst. Já vám ukážu spoustu dalších buddhistických staveb, protože není stupa jako stupa a třeba tady až na severu Sri Lanky, kousek od Jaffny, najdete Kadaruguru, což je místo, kde jsou takové malé 60 malých stup, kde ty stupy obsahují opravdu relikvie buddhistických mnichů. Sever Sri Lanky není tolik buddhistický jako jich a je hodně věnovaný hodně hinduistický, hodně tamilský a traduje se, že místní král teda buddhismus pak neměl rád a tyhle mnichy uvítal, požili nějaké houbové kary a v podstatě mnichy všechny otrávil a jsou zde pochovaní. Zase je to legenda. Když už jsme u ty Jaffny, tak zajímavostí je Nagadipa Temple v Jaffně, kde v podstatě je to první, nebo je to příjezd Buddhy na Sri Lanku, kde vlastně z Buddha zde přijel po 5 letech, kdy dosáhl osvícení. Je to takový jeho první velký příjezd. To město, nebo ten templo je obrovský, nádherný. Jsou zde makety lodi, kdy Buddha vlastně přijel takhle na Sri Lanku. Jeho trasy, cesty, turistické stezky. Doporučuji se tam jít podívat do toho, kdybyste měli čas. Je to teda až na opravdovém cípu ostrova. Ale já to tady ještě, pokud se mi podaří, ale nechci takové jakoby různé makety i na vodě vlastně toho jeho příjezdu. A opravdu místní lidé sem chodí, modlí se a berou to jako jednu za důležitých svatostánků vlastně na Sri Lance. Já na to mám na tu přednášku opravdu jenom hodinu, takže to hodně vezmu jenom letem světem. Buddhistické symboly vidíte dost často i staré ve skalách, kde jsou vlastně nadživotní velikosti vytesané ve skále a prý i byly jakoby barevné, takže zářily barvami tyhle věci. No, pojďme k těm zajímavým místům, pro které Sri Lanku znáte. Myslím si, že na každém vlastně větším nějakém plakátě o Sri Lance nebo na každé další nějaké věci uvidíte Singiriu. Singiria je chráněná vlastně UNESCO, je to monumentální vlastně hora, která je fakt jako typická pro Sri Lanku. Většinou každý turista první, kam jede, tak chce vidět Singiriu. Ona je důležitá z toho pohledu, že je to jednak významné archeologické náleziště a jednak je to naprosto unikátní stavba, protože když si všimnete ze zhora těch vrcholků, tak na tom vrcholku v podstatě, nebo i celou skála je protkaná obrovskými tunely a bylo to obrovské sídlo, kde zase ti lidé měli třeba i primitivní hydrologiku, měli nádrže na vodu, měli vlastně paláce, měli tam různé vybudované vlastně i zařízení. A zase existují nějaké tři hypotézy, co to vlastně bylo. Tak první je, že to vlastně bylo královské sídlo v roce 477 až 495 před naším letopočtem, sídlo krále. Pak se traduje, že to mohl být buddhistický klášter a
Pak vlastně později to mohlo být i vlastně nějaký areál, jakoby vládní areál, ale nikdo neví a místní se přiklání k názoru, že to opravdu mohlo být sídlo nějakých králů, třeba až i mimozemského původu. Já tady nechci být příliš konspirační, ale ti místní lidé opravdu věří na to, že jim sem přiletěli před x tisíci lety někdo ve svých prastarých vrtulnících, usadili se zde a založili zde. Oni chápou úplně jinak. My se smějeme nějaké astrologii, smějeme se v Evropě a tady je naprosto horoskop běžný, naprosto lidé nosí prsteny s kameny, kdy ty kameny jim dodávají různé energie. Dneska tady byla svatba v rodině a přímo ti mniši určili přesně den a minutu, kdy vlastně dojde k tomu obřadu. Takže ti lidé jsou velice propojení s přírodou a oni opravdu věří, že tohle sídlo bylo jakoby sídlo jejich nějakých pra králů. Ta Singeria zase se jmenuje Lví hora. Když si všimnete, tak já to trošku posunu, tak tady jsou ty lví vlastně drápy krásně vidět vytesené. A když se na to podíváte zblízka, tak oni jsou vytesené s naprostou přesností, že si řeknete, že to fakt jako před nějakými tisíci lety fakt není možné udělat takové drápy. A i ty schody a vlastně vytesené věci ve skalách jsou udělané s tak kouzelnou přesností, že fakt se vám zastavuje, říkáte si, že to fakt jako není možné s těmihle, s jejich technologiemi v tehdejší době. Tady dole, teď já nemám žádný, ale tady vlastně mám obrázek, kde je skála, kterou tvrdí, že vlastně místní lidé uměli řezat skály, takže je rozřezaná přesně kouzelně vejpůl, je taky vlastně na jedném místě Singerie. Za zmínku stojí i fresky, které jsou chovou z jejich 22 fresek z původních, tuším, a teď nevím, jestli 500 nebo 700, to bych vám asi, omlouvám se, 500. 500 se jich z 500, asi 22, kde můžete navštívit tyhle obrázky, teda tuhle fresku mám půjčenou, protože tam fotit vevnitř nemůžete. Jinak je to skála, vlastně vyvřelá sopka, takže je čedičového původu a když už vyjdete nahoru, tak nahoře jste 200 metrů nad krajinou a vidíte kouzelně vlastně tropický deštník prales, vidíte čajovníky, vidíte vlastně až na protější hory a když se zadaří a máte opravdu pěkné počasí, tak jste schopni dohlédnout přes půlku ostrova. My jsme měli to štěstí, že jsem tam byla hnedka vlastně v době, kdy Sri Lanka se otevřela po koroně, to znamená v listopadu, po těch dvou letech, co konečně vlastně dovolili nějako neočkované cestovat na Sri Lanku. A když jsem byla nahoře, tak ty fotky jsou opravdu moje, sice tam nějaký lidi chodí, ale všimněte si, že tam skoro vůbec nikdo nebyl. Takže my jsme byli vlastně tady u té nádrže nahoře a nebyl tam skoro nikdo a místní dokonce se tam koupali, my jsme si tam čvákali nohy a měli jsme to štěstí, že teda Singeria je většinou plná turistů, ale tehdy byla kouzelné počasí a nádherná. Pokud nechcete na Singeriu, připadá vám třeba drahé vstupné nebo se vám nechce šplhat se po skalách, tak doporučuji ještě horu naproti, Pirurangala Rock Temple, kde vlastně máte podobný výhled. Výhled na Singerii máte obrovsky podobný a máte tady i různé turistické stavby. Vycházíte vlastně nahoru, stoupáte z místního templu a tahle socha Budhy tvrdí, že je 1400 let stará a je to z nejstarších soch, vlastně nejstarších Budhů na Sri Lance. Já si to tady pořád tak odsouvám. A jinak teda ještě vlastně takové jsou zde kameny kouzelného kulatého tvaru a tvrdí se, že to bylo takový vojenský pro obranu, že v momentě, kdyby na Singeriu přišel nepřátelé, tak to hlídá vojáci a svrhli tento kámen nebo tyto kameny do údolí a vlastně používali to jakoby na ohlášení nebezpečí, po případě na zničení protivníka. Co na tom pravdy nevíme, ale je pravdou, že ty kameny jsou kouzelně kulaté a fakt se s tím starějšíma technologiemi měli práci, aby to vyrobili. Doporučuji večerní prohlídku kolem jezera pod Singerií, je tam nádherný západ slunce,
A vlastně po takovém tom celodenním výletě, když se pak podíváte na to obrovské jezero, velké rýžové pole, kde ještě vlastně třeba lidičky dodělávají svou práci a vidíte vlastně ty hory, tak je to něco nádherného. Adamstík, tady se dobrovolně přiznám, je to jediná věc, kterou jsem si dovolila sem dát. A stále jsem nenašla dobrovolníka, paradoxně i mezi místníma, jakože já žiju s místníma, ale stále jsem nenašla žádného místního, kterého bych donutila sem vystoupat, takže kdybyste někdo chtěl přijet na Sri Lanku a jít se mnou, abych nešla teda úplně sama, tak zorganizujeme výlet, to byla znamená Adam's Peak, máme čas do dubna, kde se to zase od prosince do dubna je otevřené v době sezóny. A dávám se Adam's Peak proto, protože je to taková jakoby typická hora na Sri Lance. A je to vlastně hnedka po Singrie takový obrovský symbol Sri Lanky. Srilančané hoře Adam's Peak neříkají, nazývají Sri Pada, tuhle horu, a v překladu to znamená svatá stopa. Ta hora se činí 2243 metrů nad terénem a je pověstná stochou Budhy, která je stopou Budhy, která je 180 cm velká. Tady prošli místní, tak se mě smáli a ukázali mě, takže kdybyste potom chtěli, tak místní probudím a můžu vám třeba odpovědět nějaké otázky. Tak kdybyste chtěli, pokud umíte anglicky, tak se potom můžete ptát třeba místních. A na tu horu nahoru vejde je přes 5 000 schodů, to znamená, abyste vlastně došli na východ slunce, který je asi nejkrásnější z té hory, tak je potřeba vyjít už prostě někdy po půlnoci v mém případě, abyste teda ten východ slunce stihli a těch 5 000 schodů jste nahoru vystoupali. Říkám, ty obrázky tady mám půjčené, za což děkuju, protože jsem tam nebyla, ale ty výhledy a ten stín, ta hora má tvar pyramidy a při východu slunce prý ten stín je naprosto dominantní a kouzelný, když se vydaří a když je vlastně krásný výhled. Já se ještě vrátím k té stopě. Ta stopa zase Sri Lanka je poznamenaná britskými kolonizátory, kteří zde v podstatě spoustu věcí přejmenovali, spoustu věcí změnili, takže do té doby nazývali Sri Pada svatá noha, nebo svatá stopa, omlouvám se, a tvrdí, že vlastně je to stopa, kde Buddha, než odešel vlastně nahoru na nebesa, tak vlastně zde tu stopu otiskl. Nicméně každé náboženství si stopu přisvojuje svému nějakému mysliteli. Křesťané tvrdí, že je to stopa Adama, který ji tady otiskl. Hinduisté zase tvrdí Šíva. Jo, každý si vlastně přisvojuje svoje. Nicméně buddhistů je tady nejvíc, je tady buddhistů přes 70%. Takže asi zvítězí ta stopa Budhy i přes britskou vlastně britské přejmenování hory i přes vlastně různé pokusy o křesťanské symbolizmy. Tady mám ještě jednou ty obrázky, protože jsou jako uchvatné a těším se, až teda konečně na tu horu se donutím vystoupat s někým. Nahoře je zvonička, kde si můžete zazvonit pro štěstí a které se říká, že každý buddhista, každý singhálec by měl alespoň jednou ze život nahoru vystoupat. Tak jsem zvědavá. Tak jo. Další městečko nebo velké město, které stojí za zmínku, ty fotky jsou zase moje, jsou Kandy. Do Kandy jsem přijela na Vánoce, takže tohle jsou v podstatě vánoční fotky. Přímo na Štědrý den jsem tady byla. Městečko bylo tehdy ještě před koronou, když jsem tady byla poprvé, tak bylo plné lidí, plné ruchu, plné vlastně turistů, všude světlo osvětlené, všude turistické stánky. Tehdy opravdu tady ještě byl turistický ruch obrovský. Když jsem pak přijela po druhé, tedy po té koroně, tak už jsem téměř našla na ulici turistu, což je pro Sri Lanku trošku smutné a škoda, protože je to velká část jejich příjmů. Čímž je Kandy tak pověstné? Kandy je pověstné tím, že vlastně je zde schovaná jedna důležitá místní relikvie nebo buddhistická relikvie, a to je Buddhův zub.
Pudhozub je dovezla tedy v roce 543, ho našli, pardon, 543 před naším letopočtem, to byl rok, kdy Buddha dosáhl osvícení a oni ho tajně vlastně z té posmrtné pramíde hranice vlastně vytáhli a pak ho jedna vlastně princezna propašovala na Sri Lanku. A pro buddhisty to má takový zvláštní význam. Já jsem tomu hodně dlouho nerozuměla a on prostě pro ně tato relikvie znamená jako symbol svrchovanosti. Kdo vlastní tuhle relikvii, tak vlastně v té zemi může vládnout. Což pak mě připadalo jakoby logické a skutečně v tento templ nebo v tenhle svatostánek v Kendy postavili někdy v 16. 17. století a Kendy dlouho byla takovým jakoby politickým centrem ostrova. Kendy na rozdíl od ostatních měst vlastně nebyla nikdy kolonizátory vlastně dobyta nebo respektive nějakým způsobem obsazena. Až teprve Britové, až teprve se to podařilo Britům, takže jakoby ten zub opravdu místní město chránil a Britům se to podařilo takovou zvláštní lstí, protože v roce 1803 tady místní panovník byl nějaký velice slabý místní panovník, říkám to proto, protože vždycky ta historie tady, když mě byla vyprávěna, mě připomínala spoustu historií různě v Evropě, takže v roce nějakých 1803 ten panovník byl slavý, byly tady nepokoje a lidé vlastně ti místní náčelníci nebyli s panovníkem místním spokojení a tak navázali vlastně spolupráci tehdy s britskými kolonisty v ostatních částech ostrova. Kendy byla vlastně opravdu uprostřed samostatný, nezávislý, jakoby stát ve státě tou dobou. No a domluvili se s ním v roce 1815 na nějaké kendijské vlastně smlouvě a v té smlouvě si zaručili to, že tedy budou tedy pod nějakým britským územím, ale že jim zůstanou veškeré práva a dostali tedy od Britů nějakou podporu, aby tedy mohli mít to hlavní slovo. Nicméně se potom po pár letech ukázalo, že Britové tu smlouvu začali porušovat a v roce 1817 a v roce 1818 se pak svrhly velké nepokoje, ale to už vlastně Kendy prohrála a od té doby v roce 1818 tuším už byla Kendy plně bez těchto práv součástí britské kolonie. Kendy je malé městečko, doporučuji se projít. Hnedka vlastně u toho chrámu máte nádherné jezero, které, když si obejdete, tak vidíte kouzelně zase nádherné výhledy do kraje, doporučuji. Večer se zde konají takové jakoby turistické atrakce nebo atrakce pro turisty, ale v podstatě je to přehlídka dobového folkloru, dobových tanců, dobové hudby, zpívání. Když jsem studovala ajurvédu na Sri Lance, tak ajurvédský učitel mě vykládal, že vlastně oni varma body znají, vlastně ajurvédští doktoři znali různé body na těle, a kterými dokázali léčit, ale kterými dokázali třeba i zabíjet. A když přijeli Britové na ostrov, tak vlastně oni se neuměli bránit, protože žádné střelné zbraně neměli, ale spousta lidí znala tyto body. A díky tomu, že je znala, tak vlastně uměli třeba potřást rukou tak, že tomu dotyčnému způsobili problémy až třeba zástavu nebo taková ta kulička malinká krve, která sraženinka putovala po těle a prostě způsobila problémy, mnohdy i smrt. A Britové tohle prokoukli a v podstatě jim začali vlastně tady ty přírodní nauky velmi jakoby ničit a kazit a pálit knihy a všechno možné. No a vlastně místní nevěděli, co s tím, a tak si je zašifrovali nebo schovali právě do písní a tanců. Takže až budete třeba v Kendy a budete koukat na místní písně a tanců, tak se můžete dívat, třeba pochopíte něco víc než jenom písně a tance. Tady mám ještě poslední, jeden z posledních, protože zase nechci, těch templů bych vám mohla ukázat hodně, ale tenhle stojí za zmínku jako jeden z posledních, který je vlastně pod takovým obrovským skalním převisem. Dambula, je to skalní chrám, zase je chráněný UNESCO.
nádherný chrám, kde jdete vlastně dovnitř do skály a vevnitř ve skále, já to ještě posunu, máte 153 soch Budhy. Je to obrovské prostranství, plné soch Budhy. Zajímavosti je tahle studna, do kterou trvale kape voda, ale nikdy nepřeteče. Takže doporučuji i zde, vládne tady takové krásné ticho harmonie, je to tady nádherné prostředí. Pod Dambulou máte Golden Temple. Golden Temple je vlastně pod tím skalním převisem. V současné době je to muzeum buddhismu. Je to takový jakoby zlatý stánek, kde vevnitř je buddhistické muzeum. No a to je moje první prezentace. A teď mám trošičku strach, jestli se trefím do další prezentace, takže já ji spustím. Prezentace od začátku. Jo, tak. Takže doufám, když tak mě zastavte, jestli jsem nazdílala něco špatně, tak mi řekněte, jestli je to všechno v pořádku, tak já budu pokračovat. A já už tyhle slajdy vezmu trošičku rychleji, budu vám ukazovat nějaké další města, další zajímavosti a hlavně se pak podíváme v té druhé části do přírody, o které bych chtěla mluvit. Beruvala je v podstatě město, ve kterém žiju a vyznačuje se obrovskou sochou Budhy, která je v podstatě snad největší na ostrově. A paradoxně tahle socha byla dostavěná a otevřená zrovna v období, nebo zrovna v prosinci, kdy si dálku postihlo tsunami, o kterém za chvilku ještě budu mluvit. Zase dopoču, je to nádherné místo, plné historicky, můžete se podívat i dovnitř do sochy, což je vlevo dole, máte to plné malé kreseb buddhistické historie. Tady mám ještě pár dalších symbolů, vidíte tady třeba i ten vlevo nahoře, vidíte ten krystal, který krásně se třpití, když něj zasvítí slunce. A o tom bych potom třeba mluvila o buddhismu, třeba někdy jindy, pokud byste měli zájem. Colombo, zase je zde spousta buddhistických muzeí. Stojí za zmínku navštívit, pokud se zajímáte, krásné vlastně sochy. Tady mám nějaké další data. Zase vás nechci unavovat daty, ale důležité nebo je, že vlastně zde byli Portugalci, kolonizátoři Nizozemci a od roku 1802 tedy britská kolonie, kde v roce 1818, už jsem mluvila o tom, tedy spojili, celý ostrov byl pod britskou nadvládou. Po druhé světové válce potom 1848 vyhlásili nezávislost a 56 byly první volby. V roce 1972 se Ceylon přejmenovala na Sri Lanku a za zmínku potom stojí potom ještě vlastně, jak jsem říkala, jsou zde dvě skupiny, jsou zde Singáci a jsou zde Tamilové. A Tamilové a Singálci jsou zde nepokoje, potom třeba na konci, kdo bude mít zájem, tak mohu o tom mluvit já, nebo mohu pozvat nějakého místního, aby ho třeba o tom promluvil vy víc. V současné době bych řekla, že ty tamilsko-singálské nepokoje jsou v nějakém jako usměrněném stavu, že nedochází, nicméně i když jedete nahoru do Jaffny, tak stojí vojáci všude kontrolují vás, zejména když jedete do těch míst, kde se tehdy bojovalo. Za zmínku stojí potom ještě v roce 2004 tsunami, která je způsobena vlastně zemětřesením Indického oceánu, budu ukazovat fotky. Tak, no a abych teda nebyla jenom o buddhismu, tak minimálně v každém městě najdete něco málo i z hinduismu, najdete i křesťanské kostely, najdete i muslimské mešity, ale ten hinduismus je takovou druhou jakoby největší náboženskou menšinou, co tady najdete, takže máte tady i úchvatné buddhistické, hinduistické stavby, zejména když pak jdete na sever do Jaffny, takže tady vlastně máme Jaffnu. A tady je potom cesta vlastně k tomu krásnému templu, kde tedy Buddha po 5 letech po osvícení přijel na Sri Lanku. Vlastně z portugalských a nizozemských kolonistů tady vznikla spousta různých opevněných měst, přístavů, kde se odváželo koření, kde se odvážely drahé kovy, diamanty, kde se spousta vlastně zajímavých věcí se odvážela ze Sri Lanky. A za zmínku stojí asi nejvíc Galle. Je město, kde jméno, tady mám poznámku, že jméno dali jméno Portugalci, kteří vlastně uslyšeli zde
hodně kokrhání kohoutů a galo je z portugalštiny kohout. Nicméně historikové říkají, že je to právě to biblické jméno Tarshiš, odkud král Šalamoun odvážel vlastně drahokamy. Takže ze Sri Lanky se v tomhle období opravdu odvezly spoustu věcí, slonoviny, vzácných věcí. No, mohla bych teda ukazovat další opevnění, tohle opevnění na severu v Jaffně. Najdete spoustu míst, kde najdete pozůstatky opevnění tady z doby kolonizátorů, kde vlastně využívali místní lidi jako levnou pracovní sílu pro to, aby si mohli nakládat své suroviny. Doba Britů na Sri Lance byla taková trošičku odlišná, poznamenala Brity dodnes, takže se tady mluví anglicky, je tady spousta věcí typu jezdí se vlevo, britské vlastně zásuvky. Na každém rohu vlastně najdete něco, co vám připomíná Anglii a Londýn. Vidíte tady centrem vlastně jsou městečka uprostřed Anglie, uprostřed Sri Lanky, kde si Britové založili i stáje s koňmi, dovezli místní trávu. Jo, takže vlastně oni se snažili tady udělat z toho takovou jakoby svoji druhou domovinu. Ale na druhou stranu má to své plusy i minusy. Samozřejmě, co je negativní, je vlastně dopad na přírodu, zejména na slony, protože oni tady ničili obrovské prostranství přírody, zabíjeli zvířata a podobně. A jakoby zotročovali místní, ale i pozitivní věc je to, že vystavili spoustu třeba železnic, donesli spoustu technologií a zavedli spoustu věcí. A jednou z nich je vlastně i tady ta železniční trať, která v sobě nese most 9 oblouků, který je zase takovou krásnou další dominantou Sri Lanky. Takže si tam můžete zajít do toho mostu, podívat se, pokochat se, je to zase procházka krásnou přírodou. A můžete se projít tím vláčkem, je to takový vláček v horách. A když jsme vlastně jeli tímto vláčkem, tak to byla jedna z mých prvních vlastně cest na Sri Lance a byla jsem z toho taková unešená. Už jenom ty štípačky, takové ty naše staré papírové dřevěné jízdenky, takové ty staré jízdenky, které pamatuju z dětství. Podívejte se na výhybky, jak vypadají. Jo? Lidé nezavírají dveře, sedí vlastně, ne-li stojí vlastně ve dveřích. My jsme se tam sotva dostali, takže u každých dveří byl takový hrozen. A uprostřed vagónu se zpívá, baví, plyně prochází nějaký prodavač fazolí s dřevěnou nějakou bednou, kde prodává. A lidé tak nějak jako spokojeně cestují, vy jste vykloněni z vlaku, z takového motoráčku, který vám připadá takový jako ten starý motoráček, co třeba jezdil v Jeseníkách a kolem vás jsou vodopády, obrovské horské výhledy, ale mnohdy třeba i metr od vás skáčou opice a v podstatě ti lidé tak jako v klidu a pokoji tady takhle cestují a užívají si to. Teď ta situace trochu, ty turisti tady fakt jako moc nejsou, takže teď ta cesta asi bude taková klidnější, ale tehdy jsem si fakt tak užila takovou tu krásnou turistickou cestu. Vlak měl půl hodiny zpoždění, nic se nedělo, všichni jsme seděli a čekali. Čajové plantáže jsou pro Sri Lanku typické. Zavedli samozřejmě Britové, proto to tady mám. Spousta území je poseta krásnými nebo zelenými čajovými plantážemi, kde ten čaj má takovou pronikavou zelenou, takže s tou modrou oblohou je to fakt jako nádherné výhledy, krásně vám to dodá takové energie. Vyjeli jsme si až na Liptonské sedlo, kde můžete ochutnat čaj, vidíte zase obrovský výhled do krajiny. Sklizeň čaje, co k tomu dodat? Hodně sklízí čaj, samozřejmě domorodí obyvatelé, Britové, dovezli spoustu tehdejší dobu, dovezli spoustu vlastně dělníků z Indie, kteří tady potom zůstali a jako levnou pracovní sílu a ty ženy, co ten čaj dneska sklízí, já teď nechci říkat tu sumu, ale jestli dostanou 5 euro za den, tak je to moc a musí nasbírat nějakých 4-5
6 pytlů, takže my si vůbec neuvědomujeme, co vlastně se skrývá v jednom šálku čaje, který my vlastně teďka pijeme, jaká i v současné době tvrdá práce těch žen a lidí vlastně, co kolem toho je, aby to všechno dokázali nazbírat, všechno dělají v podstatě ručně, s minimální technikou. Krajem vás lemují čajové továrny, takže si můžete zajít do továrny, kde vám ukážou z jejich pohledu moderní technologie, kde vlastně ty čaje suší, všechno vám vysvětlí vám všechny druhý čajů, můžete čaje ochutnat. No a pak teda samozřejmě vás zavedou do prodejny. Všechno je zdarma, ale pak vás teda zavedou do prodejny a očekávají, ale tak to už jakoby samozřejmě patří. Oni jsou zase tak milí, že vám v podstatě všechno vysvětlí, všechno ukážou, dávají vám ochutnat, takže to tam patří. Zajeli jsme se podívat i do takových zámečků, tady jsme, a když jsme bungalow, je to zámeček vlastně jednoho z majitelů čajových plantáží, takže tady jsme si připadli opravdu, ještě ten den byla opravdu mlha, která se dala krájet, takže jsme se uprostřed Sri Lanky jsme si připadali jako uprostřed Anglii. Tady mám na závěr ještě ukázané tsunami v roce 2004, 26. prosince, které vlastně přineslo na Sri Lanku 30 000 mrtvých a ta vlna byla opravdu ničivá. Tyhle fotky tady mám stažené, ty nejsou moje vlastní. A tady mám muzeum vlastně tsunami, ve kterých teda vidíte lidi, kteří vlastně, tady počty lidí 300 tisíc, omlouvám se, 300 tisíc lidí a jenom tady pod tím památníkem jsou pochovaní oběti vlastně, kteří se schovali ve vlaku, kde vlastně posléze všichni umřeli, protože tam vlastně hnedka podél asfaltky vede železnice a je tam asi 1000 pochovaných lidí, co mě teda místní nějak popovídali. Takže to byla taková jako smutná událost dějiná Sri Lanky. Já jsem se samozřejmě ptala, co dělali místní, protože všichni v té době žili a to potom necháme třeba na někdy jindy, protože mám na přednášce vyrazenou hodinu a dozvěděla jsem se spoustu zajímavých informací a zjistila jsem, že oni vlastně vůbec nepočítali s tím, že něco takového se může stát a vůbec jako nechápali, když to moře se odsunulo, že by se něco mohlo stát a vůbec na to nebyli vůbec připraveni, že by něco takového mohlo nastat. Další smutnou událostí byla Velikonoční neděle v roce 2019, kde došlo vlastně k útoku na hotely a budovy nebo kostely a kde bylo v podstatě, tady mám 215 mrtvých a 450 zraněných. Tak, no a na závěr ukážu takový protiklad. Je to protiklad té krásné přírody, vlastně, které jsem, nebo kterou za chvilku ještě budu ukazovat, taky město Colombo, kde si připadáte vlastně úplně v jiném světě. Ty stavby, obrovské činžáky, obrovské stavby, lidé tady žijí úplně jiným životem. A staví se zde obrovské stavby, obrovské města, nebo tady je nový projekt města, který je uprostřed, vlastně zasypává se Indický oceán, aby se mohlo postavit tohle nové podstatně město. Kdo to financuje, se můžete podívat tady dole, je taková sláva cti, takže se můžete podívat na hlavního sponzora. A tady tohle jsou fotky vlastně z loňského někdy, já nevím, léta, kde se začíná vlastně stavět už tohle město, tak uvidím, mám jich spoustu těch fotek, třeba za pár let už to budou pamětní fotky a to město už bude postavené, vidíme. To zasypávání oceánu nese sebou další následky, tak třeba si o tom dovolím mluvit v dalších videích. V současnosti, to bych asi nechala na dotazy, všichni jste četli noviny, všichni víte, řekla bych, že v současné době ta situace je uklidněná, co bude v budoucna se neví, ale v současné době si myslím, že je pro mě ve Sri Lance ta situace naprosto klidná. Nechám potom na příležitostné dotazy, klidně o tom budu barvitě a bohatě povídat, co se tady vlastně dělo, protože jsem tady někdy od července a vzhledem k tomu, že tady mám velké kontakty a mám tady přátelé nebo i přítele, takže o tom můžu bohatě povídat. Tak. A teď bych se ráda teda konečně dostala ještě k přírodě, aby jsme se tady podívali to, co je na té Sri Lance nádherné a co vlastně lidi nejvíc láká, tak jsou v prvním případě zvířata. Spousta lidí jezdí jenom za zvířaty, kde jsou
ty zvířata v podstatě na každém rohu, všude na ulicích můžete vidět všechny tyto zvířata, co jsem dala, sloni. Když jedete kolem džungle, tak vám chodí v podstatě až k cestě, je to tam jenom nějakými dráty obehnané. Pávy mě tady v podstatě lezou po střeše, opice mě tady dneska ráno skákaly po střeše, papoušci, psi, veverky, o tom ani nepočítají, a tady ten leguán, toho každý den ráno stříkám hadicí, aby mě nesežral rajčata. Tak, opice, o tom žádná, opice k sesiánce patří a je velice zajímavé se na ně koukat, jsou prostě přítomní v některých krajích, v některých územích míň, v některých víc, ale v podstatě jsou všude a není problém najít opici někde na telegrafním drátu, na anténě, skáčou mi tady, jo, a zejména jsou takové trošku drze, to znamená v momentě, kdy něco opravdu máte dobrého, tak oni se nebojí přiskákat kamkoliv. Co se týká hmyzu, tak tam žádná, těch hmyzáků je tady fakt, jako si myslím, že Evropa vůbec neví, co je to hmyz. Všude, na každém rohu. Mohla bych vykládat spoustu zážitků z pavouky, z mravenci, z termity, jo, takže o tom třeba někdy příště se rozpovídám, mám spoustu zážitků. A tady jsme v jednom z parků Sri Lanky. Sri Lanka má velkou spoustu národních parků. Jsou to obrovské teritoria, které jsou oplocené. Tady ten park má 126 486 hektarů, takže si dovedete představit, že je to obrovská plocha. A tyhle parky byly zhruba v roce 1938-40 a později vyhlášeny postupně jakoby parky Sri Lanky. To znamená, že jsou pod vysokou ochranou. Vy zde v podstatě nemůžete téměř suchou nohou šlápnout, vezou vás jenom v džípech. Můžete se na ty zvířata vlastně dívat jenom dál, nemůžete do té přírody vůbec chodit. Leoparda jsem si půjčila, toho jsem viděla, ale není to fotka, která by byla vidět, koupal se na druhé straně jezera, ale nechtěl přijít, takže ho nemám úplně vyfoceného a jakoby zblízka. Ale tohle všechno ostatní jsou moje fotky, ti sloni vám přijdou až přímo k autu a strkají chobot, kde krmíte a nebojí se. Další Velpatu, národní park, zase nádherná projížďka, procházka ne, bývá krásná, ale projížďka, kde máte nejenom vlastně zvířátka, ale máte tady i spoustu různých starobylých, starých stromů, staré palmy historické, takže kvetoucí různé liány, takže fakt jako doporučuji si zajet do nějakého národního parku. Pak tady mám Judy, mám tady, omlouvám se, Transit Home. Na Sri Lance mají dva druhy mají parku pro dva druhy vlastně ochranářských stanic pro slony. Jedny jsou Transit Home, to jsou vlastně místa, kde ti sloni třeba jsou, když je najdou jako sirotky a kde nějakým způsobem po dobu pobydou a pak se pouští do přírody. A druhé jsou přímo siročince, kde potom už ti sloni zůstávají celou dobu. A vy se můžete chodit vlastně v určitou dobu dívat, kde probíhá krmení těch slonů, takže jste velice blízko a vidíte vlastně celou péči. Když jsem tam byla, tak zrovna je tam jeden starý slon, který neměl nohu, takže měl takovou jako umělou nohu, kterému ošetřovali, očistili, lehl si, očistili tu nohu, vyčistili, krmili vlastně takovou hadicí s mlíkem, malé sluňátka, bylo to velice nádherný, viděla, byla jsem tam několikrát a vždycky z toho mám krásný zážitek. Tady vlastně jsou další siročince pro slony. Doporučuji návštěvu Deštného pralesa, kde v Deštném pralese si připadáte opravdu tak, jak v těch různých starých knihách. Já jsem mládí četla takové ty knihy Odvahy, dobrodružství, Korovky a vždycky jsem byla unešena tím pralesem, tak teď jsem si to tak jako užívala v tom pralesu, kde opravdu jste se dostali do divočiny, jedno nám dokonce i tak tropicky kouzelně lilo, takže jsem si užila takový deštní prales opravdu s plnými doušky. Pod tím vodopádem se můžete i koupat, takže po dlouhé procházce vlastně přírodou se můžete i koupat vlastně pralese pod vodopádem. No a zvířátka, které najdete, když se budete pořádně koukat, tak najdete velké množství hmyzu. Když máte vnímavého průvodce,
já bych to nejradši někam posunula úplně, tak najdete i spoustu různých hadů, pavouků, ještěrů. A pro mě bylo vždycky krásné, já jsem si myslela, že umím jako se dívat v přírodě, ale místní průvodce vždycky dokázala toho hada, ještěra najít někde půl metru ode mě, kde já jsem ani neměla vůbec šanci si ho všimnout a vždycky byl někde schovaný mezi větvem, protože to jejich zbarvení je tak vlastně splývající s přírodou, že no prostě to bylo nádherná procházka. Byla jsem dvakrát. Místní průvodce vám vždycky někde zašťourá, oni vás tam nepustí bez průvodce, jo? Tam fakt jako musíte mít průvodce. A místní on vždycky někde zašťourá a vyšťourá nějakého pavouka jirovatého a vždycky vylze z nějaké dutiny stromů, masožravé kytky, takže krásná procházka. Trochu jsem byla zklamená z toho, že jsem opravdu čekala obrovskou spoustu zvířat a zase jako upřímně řečeno tolik zvířat jich tam nebylo a bylo mě to řečeno tím, že vlastně místní lidé ty zvířátka se čím dál víc stahují k místním obydlím, kde mají čím dál víc jídla, takže zase jako, že bych to bylo skákající opice v každé větve stromů, na každé větvi, to fakt jako nebylo, jo? Že bych jako, ale když jste se pozorně dívali, tak jste opravdu našli spoustu unikátních zvířátek. Teď se vrátím k jedné vlastně mé takové oblasti, kde já jsem jela na Srí Lanku a spojila jsem se s jednou paní, která je v České republice taková jako známá ochranou želv. A když mám čas, tak nebo čas, nebo odvahu, nebo snahu, tak se snažíme nějak působit. Takže ze začátku jsme se velice angažovali a stále se nějakým způsobem angažujeme, nevím, jak to posunu zpátky, co se týká ochrany želv, kde jsou vlastně želví líhně, no ten termín je takový zavádějící, řekla bych želví centra, které má všestranný úmysl, ten tak prvotní je to, že ty želvičky vlastně se tady líhnou, želvy, které se nachází různě na pláži, třeba i rybáři sbírají, donesou je sem, zahrabou se sem do písku a líhnou se tady nové želvičky, tady to jsou vlastně naše želvičky prchající do oceánu. A druhý význam, to je vlastně ochrana těch želv, když si všimnete uprostřed nahoře, je želva, a troufám si říct, že těch želví je spousta, která vlastně uvízla v rybářské síti a přišla o končetiny, takže my jsme tam někde kupovali léky pro tu želvu, pro, nejenom pro ní, a vlastně ty centra se starají v podstatě i o tyto želvičky a nechávají si je tedy bohužel už některé v tomhle centru, některé, které jsou teda ještě životoschopné v oceánu, vypouští zpátky, a některé, které už třeba končetiny nemají, tak v podstatě krmí a nechávají je zde v tom centru. A zase to, vy se na ně můžete přijít podívat, jo, ty želví centra jsou otevřené pro turisty, takže turisti platí vstupné a z toho teda potom kupují léky, ryby a vlastně prostředky pro to, aby tady ty želvy mohly být. Co se jakoby nedoporučuje, tak se nedoporučuje na želvy moc chytat, protože z toho mají stresy, a nedoporučuje se jakoby moc jakoby ty želvičky nejsou přece jenom zvyklí tak moc jakoby na člověka, zejména ty, které jsou v oceánu. Zase o té ekologii a o těch želvých líhních bych mohla vykládat asi velmi mnoho, protože jednu tady mám půl kilometru odsud a mohla bych o tom fakt jako hodně vykládat, ale mám prostor jednu hodinu na přednášku, který zřejmě asi trošku protáhnu a který jsem právě protáhla, takže já to vezmu rychleji. Mirisa je takový centrum pro zase vodní živočichy, kde můžete najít, můžete si vlastně projet a vidět spoustu delfínů, verlib. No, spoustu. Delfínů vidíte opravdu spoustu, ty verliby. Tady se stala zase apelu na ekologii, stala se tady taková jako havárie v loňském roce, kdy tady tanker, a od té doby spousta verlib vyhynula, takže fakt jako ta příroda dostává díky člověku zabrat. Zase bych o tom mohla dlouze vykládat. A tady mám ještě nějaké další krásné parky, já už to vezmu jenom letem světem, ať se podíváme krásné výhledy na hory. Sirianské zemí vodopádů, máte tady přes 100 krásných vodopádů, my jsme prošli jenom některé z nich, ale všechny stály za to. Starobylé městečky Mimury, na to vzpomínám, kde jsme v podstatě přijeli někdy v noci, hledali jsme ubytování, našli jsme to ubytování v nějaké chatrči, kde jsme se pomalu bála přespat, a ráno ty majestátní výhledy na hory,
vodopády, kde málo který turista sem zajede, takže fakt se tady dostanete, nevím, jestli tady mám, ale dostanete takové jako upečovám staré placky nebo takové ne tvrdé placky na ohni a připadáte si tady fakt jako v minulosti. No a tady mám nějaké přehrady Sri Lanky a ještě tady mám na závěr jenom nějaké jakoby botanické zahrady, ta největší, jedna z největších je v Kandy, kde je spousta různých přírodních unikátů. Kromě toho jsou zde bylinkové zahrady, kde vám vysvětlí spoustu zajímavých věcí, co se týká bylinek, užívání a hlavně ajurvédy, protože Sri Lanka je země ajurvédy. Kdybychom měli čas, tak vám dám hádat, co to všechno je za rostliny. Za zmínku stojí ta bílá uprostřed silně vonící, což je kávovník. Pak pepřovník, kary lístečky, což je tady v každém jídle, je to takový, dává se do všech kary pokrmů. No a já bych ukončila tuhle prezentaci. Mě tady uplynula ta hodina. Já tady mám schované ještě dvě prezentace. Ale už na to děkujeme. Asi nebude čas, protože jsem vlastně dostala vyhrazenou hodinu, takže záleží na vás, klidně to třeba můžeme, pokud bude zájem, nechat na příště. Spíš se věnovala dotazům, odpovědím na dotazy, no a pokud určitě bude zájem, tak půjdu zbudit nějakého místního Srilančana, aby vám třeba odpověděli v angličtině, pokud nebudu schopna odpovědět. Nějaké dotazy se nám tu objevily, my samozřejmě děkujeme za přednášku, za zajímavou přednášku. Děkuju taky. Máme tu dotaz první, vyloženě vlastně, jak jste se dostala právě na Sri Lanku, nebo proč zrovna Sri Lanka? Tak já jsem vlastně, mám kromě nějaký matiky, což tady mám nějaké své studenty, kteří se na mě koukají, tak jsem vystudovala biologii a biologie je takové jakoby hodně přírodní, takže jsem studovala různé přírodní nauky, studovala jsem nauky z celého světa, zajímala mě ajurvéda a začala jsem si v podstatě tak nějak psát a dívat se na sociálních sítích a pak jsem si začala psát s některými lidmi, konkrétně s jedním člověkem, který mě pak pozval na Sri Lanku, což bylo v prosinci před koronou. No a od té doby tak nějak stále už s ním bydlím tady. Když mě budu zbudit a nám něco popovídá. Tak máme tu dotaz od pana Davida. Jak často se dostanete do České republiky? Nebo jak jezdíte? Já jsem tady paradoxně s dcerou, která studuje online školu a dcera dělá zkoušky, takže my máme letenku 28. března a na nějaký čas si pobudeme zase v Česku. Dokonce, a už vím, oni jsme to takhle udělali. A potom zase, až tedy ona si, já vyplním to daňové přiznání a ona tedy udělá zkoušky, tak si myslím, že zase budeme, podletíme jako ty sem, protože bydleme tady v domečku, zatím teda v pronajatém domečku, ale mám tady zhruba 200 kytek, máme tady tři psy, máme tady těhotnou kočku a čekáme každopádně počaté a máme tady spoustu krásných věcí, na které se těšíme. Tak další dotaz, paní Zuzka se ptá, jestli vlastně je nějaká česká komunita na Sri Lance, jestli třeba vydáte. Já teda nejsem členem téhle komunity, za což trošku je to můj trošičku, ale kdo ví, co bude časem, ty komunity jsou. Já bych zmínila pana konzula, konzula, který tady má nějaký svůj areál centrum a který si vlastně združuje lidi a kteří se jakoby stará o ty české lidi. Je teda na opačném konci ostrova, což je trošku moje nevýhoda, takže já vlastně o něm vím, jo, a tam si myslím, že to sídlo je velký těch českých jakoby lidí, co jsou na Sri Lance, ale ta komunita, nebavme se třeba jenom o české komunitě, i tady je komunita jakoby lidí, co tady bydlí a co je jakoby místních lidí, co jsou třeba paní z Anglie, jo, nebo tady, co prostě tady bydlí z ciziny. Jasně. Tady další mám, jelikož vlastně jste i to lehce naznačila, tu současnou situaci, co tam vlastně byla teda teď na Sri Lance, tak jak jste to třeba jako prožívala vy, když jste vlastně to zažívala, nebo jestli jste nějak se zúčastnila toho? Teď jde o to, jestli je to ta situace s koronou, anebo ta situace, co tady byla loni, vlastně, nebo loni ještě už to bylo, jo, tady vlastně ty fronty na benzín a tady tohle, kterou situaci myslíte? Jo, vyloženě je to podáno na tu krizi vlastně, tu politickou, ekonomickou. Krizi.
Tak já jsem sem přijela potom vlastně v červenci, a ta krize tady byla, já jsem odjela a ta krize začala. A když jsem přijela, tak už tady, no, když jsem přijela, tak ještě vlastně ty fronty tady byly na ten benzín, ale oni ti místní lidé, a teďka je to o tom, že my vlastně žijeme v úplně jiném myšlenkovém, v hlavě máme úplně jiné věci než ti místní. Místní žijí úplně jiným životem. Místní žijí hodně rodinným životem. Oni tady mají obrovské rodiny, řekla bych, školány, takže když někdo nemá jídlo, tak klidně jde k druhému na oběd. Jo, tady fakt jako ti lidé žijou takový jako úplně zvláštním soudržním, zejména těch vesnicích, vesnickým životem, takže si myslím, že ti lidé, byť jsou třeba, ale jako jsou tady opravdu chudí, jako vůbec to nezlehčuju, ale oni vždycky, jakoby, ne vždycky, ale mají kam jít, nebo mají třeba tohle, takže a ti lidé jsou tady skromní, takže oni fakt jako, když uvařím kousek kuřete, tak jim to stačí a oni tady mají nakoupit obrovskou spoustu zeleniny, rýže a vlastně jedí trochu jinak, takže oni tu krizi prožívají jinak a tady dodnes nám tady denně vypínají elektrický proud. A tehdy tady vypínají třeba 6 hodin denně vždycky, protože když jsem přijela v červenci, jo, tak jsem se musela, protože vlastně online pracuju, tak jsem se musela vybavit. Jo, a musíte se tomu přizpůsobit, prostě musíte se osprchovat tehdy. Ono, to není jenom o proudu. Ono vlastně, když nejde proud, tak v podstatě vám netyčí ani voda, tak nefunguje Wi-Fi. To si vlastně jako český člověk nedomyslí, co všechno nefunguje. Jenom vedro a nemůžete v podstatě nic, jenom si tam někde zapálit třeba nějaký ohýnek nebo svíčku. Takže jsem se tomu musela přizpůsobit, ale ti lidé jsou zvyklí žít tím přírodním životem, takže oni, ale pochopitelně ty fronty, co se týkalo benzínu a pohonných hmot tady byly a byly tady i takové jako eskalace napětí a jsem byla z toho trochu smutná, protože mnozí lidi se chovali tak jako nehezky, řekla bych, v těch frontách. Takže v prezidentském bazéně jste se nekoupala? Ne, nekoupala. Já na to mám svůj vlastní názor a nekoupala. Jasně. Tak to by z dotazu bylo všechno, ale ještě jeden mám přímo já. Takže jediný kontakt se Sri Lankou, co jsem kdy měl, tak bylo, když známá tam byla na dovolené a přivezla mi pytlík koření. A bylo to vyloženě jako koření na ryby. Bylo to výborný, taková textura hlina, bych řekl. A já vůbec nevím, co to bylo, jestli byste mi neporadila, jestli bych to mohl někde sehnat. Tak tady jsou vlastně koření na ryby. Já když peču rybu, nebo když peču rybu, tak oni na to dělají takovou zvláštní směs, kde vlastně dávají takové jakoby jejich bylinky nebo jejich věci, ale oni tady hodně používají, a teďka nevím, jestli odpovím přesně to, co jste chtěli, mladý fish, taková sušená ryba. A oni tu sušenou rybu jako nadrtí na prášek nebo na malé ulomky, klidně vám to můžu přijít ukázat, mám to tady v kuchyni, a dávají to do všech různých dušených věcí. Jo. To znamená, oni když dělají své rice and curry, tak oni vlastně, když dusí ty fazole nebo dusí ty zeleninu, tak do všeho vlastně sypou tady tu rozdrcenou rybu na prášek, vždycky takovou čelovou lžičku tam přidají. A ona k tomu, kromě toho curry, stromečku curry, dá takové jakoby rybí nádech. Mm. Takže jestli jste myslela tohle, tak to je to možný, že to vlastně bylo. To je ta vlastně speciální fish, tomu říkají, a oni to rozdrtí na prášek a dávají to do spoustu věcí. Jasně. A tak ještě teda jeden dotaz se nám tady vyloupnul mezi tím. Tady paní Barbora se ptá, kde se nachází želví centra na té Sri Lance. Já mám seznam želví center, dělali jsme to pro Hanku, která přijede vlastně, ona, Hanka Svobodová v Česku, ale vlastně se hodně zajímá o želvičky a ani ne, i na Sri Lance, ale samozřejmě i v Indonésii celé. A bylo to asi 20 želvých center, když tak já pak třeba tady nechám kontakt, pošlu jí, ale vlastně když půjdete potom jižním části ostrova, tak můžu poslat ty centra, které tady jsou. A některé jsou horší, některé jsou tohle, ale v současné době řekla bych, ta Sri Lanka fakt jako ty turisty nemá. Co má turisty, tak mírně Němci. A jsou tady hodně Rusy a Ukrajinci, takže ty želví centra vlastně živoří v současné době. Oni jsou sponzorovaní, ty turisti, jako jsou potřeba pro ty centra, oni z toho ty ryby potřebují nakoupit, takže ty centra, některé jsou zavřené, některé prostě živoří na hranici chudoby, některé prostě čekají na nějaké dotace, takže ne každé je otevřené to centrum v současné době. Což je škoda, teda velká to, škoda. To určitě, to určitě.
No, tímto jsme vyčerpali teda i dotazy od diváků. Tudíž ještě jednou vám samozřejmě moc děkujeme za to, že jste nám tady přednesla o tak krásné zemi, jako je Srí Lanka. A děkujeme samozřejmě všichni. A tímto já se už tedy rozloučím a popřeju jak vám, tak i divákům krásný večer. Tak já také moc děkuju všichni, kdo jste přišli a dovolím si vás pozvat sem do téhle země. Myslím si, že se bát nějakého nebezpečí nemusíte. Ne, že bych vás chtěla jakoby takhle, ale fakt jako ta Srí Lanka ty turisty potřebuje. Potřebuje nejenom kvůli jakoby financím, ale potřebuje i třeba i pro ty ekologické aktivity. Jo? A možná je potřeba i proto, protože ty Evropané se na Srí Lance chovají jinak než místní lidé. A je to potřeba, aby jako... A oni na ně dlouženě čekají. Takže vás zvu sem do téhle krásné země. Mějte se moc pěkně a děkuju, naslyšenou. Naslyšenou. Yeah.